Zdravím vás ve slunném pondělí a v pravidelném týdenním komentáři, ať už z pohledu ohlédnutí se za předchozím týdnem, a nebo se podívání na grafu, co lze očekávat v tom týdnu následujícím. Minulý týden byl na jednotlivé, ať už makrodata, hospodářské výsledky, anebo vlastně pohyby na trzích velmi bohatý, takže se určitě podíváme na to, co vlastně ty velké technologické společnosti zveřejnily, ale hlavně, jak na to reagoval trh a jak vlastně rozdal karty pro ten budoucí vývoj. Měli jsme tam i velmi sledované a důležité makra z pohledu zasedání centrálních bank a páteční data z nezaměstnanosti, které paradoxně, řekl bych, překvapily ještě více než to zasedání americké centrální banky. Takže pojďme se podívat na jednotlivé trhy, ať už z pohledu indexů, komodit a právě ty zajímavosti, kde třeba teďka je možné investovat, anebo jak reagovat na ty výsledky právě těch velkých technologických firm. Když se podíváme nejdříve na graf e-mini S&P, na ESCO, tak jak už jste si ode mě asi zvykli, pro mě jsou důležité data hlavně z pohledu hodnoty, respektive kde byly zobchodované ty velké objemy, ať už z pohledu času, anebo dané ceny, to znamená volume price. A i taková reakční a iniciační aktivita, to znamená, kde je likvidita, kde jsou aktuálně ty signifikantní pivoty, signifikantní high, anebo naopak ty razantní pohyby, a kdy tam vznikají určité gapy, to znamená, kdy si s tím trhem opravdu pohne nějaké důležité makro, anebo prostě agresivnější poptávka anebo nabídka v nadaném trhu, které mi vytváří takovou signifikantní mapu toho právě dění a takové záchytné body, které jsou pro ten trh důležité i právě v budoucnu. Tak když se mrkneme teda na index S&P 500, já jsem už tady trošku předznamenával a říkal, že pro ten trh budou velmi důležité úrovně kolem 4100 bodů. Takže právě ten Fed pomohl, nebo ty komentáře z toho Fedu pomohly se dostat na tyhle ty úrovně. Ale zatím to, co vidíme na denním grafu, tak zatím nedochází k nějakému razantnímu překonání právě té úrovně. Tím myslím, že denní svíčky neakceptovaly ty rezistence, nebyly schopné je překonat a tak by se z toho bývaly byly, mohly stát supporty, neboli úrovně podpory. Takže teďka vidíme podobnou situaci, na kterou jsem třeba upozorňoval dříve už na ropě, kdy zatím ty trhy našly pouze tu sílu otestovat ty úrovně, dostat se na ně, vyzkoušet právě tu schopnost prodejců, jakým způsobem ten trh se bude tlačit dolů. A dá se říct, že i po těch datech, když se podíváme na čtyřhodinový graf, tak i po těch datech právě z té páteční nezaměstnanosti došlo k reakční, silné reakční prodejní aktivitě právě prodejců. Ale když se na to ohledneme, Fed nám vlastně ukázal a z toho zasedání centrální banky, kde zvedli o 0,25% bodu v Americe, Evropská centrální banka, Bank of England, 0,5%, tak pořád vlastně je řečeno, nebo ty centrální banky ničím zásadním nepřekvapily. Zvedli tolik, kolik trh očekával a dali předzvěst toho, že hodlají opravdu třeba už ne tak razantně zvedat, ale držet úrokové sazby relativně vysoko nebo dál pomalinku ještě zvedat. Takže to zasedání centrálních bank zatím trh akceptoval jako impuls, hele, to nejhorší z pohledu zvedání úrokových sazeb máme za sebou, data z ekonomik nejsou na tom až tak špatně a trhy vesměs po celém světě na to reagovaly růstem, kdy právě ten index S&P 500 se dostal až k těm 4200 bodů. Zatím teda platí to, co je vidět vlastně v tom prvním měsíci roku, kde technologie jsou na tom daleko lépe, to znamená ty hodnotové společnosti, které se jakž takž držely v tom loňském roce, tak ty ustupují a vlastně celkově ty trhy, které byly populární loni, tak teď momentálně ten zájem není tak velký a víceméně tam funguje takový efekt přestřelení, kde investoři, podílové fondy na začátku roku i v rámci toho lednového efektu se spíše poohlíželi po technologických firmách a obecně po těch rizikovějších investicích.
Takže momentálně ta situace pro tento týden, pro mě, z té úrovně, kterou jsem tady často komentoval, to znamená 4100 a potom 4050, která byla takovou rezistencí, to znamená úrovní, kde ten trh neměl úplně odvahu dál překonat, tak se stává supportem a bude velmi zajímavé, důležité sledovat, a právě pokud tento ESCO, ty mini S&P, přijdou testovat tyto úrovně, tak jakým způsobem ten trh na ně dál bude reagovat. A pro mě to bude i takový pro tento týden signifikant pro nějaké krátkodobější obchody do longu, to znamená do nakoupení si některých zajímavých pozic. Když se podíváme teda na Nasdaq, vlastně jako technologický reprezentant, a podíváme se nejdříve na ten dlouhodobý graf, tak vidíme, že v podstatě od toho začátku roku 23 přichází silná nákupní aktivita, která teda v polovině týdne akcelerovala hlavně po hospodářských výsledcích Facebooku a obecně vlastně po těch centrálních, po tom komentáři centrální banky. Takže silná nákupní aktivita až právě do velmi zajímavé rezistence, kterou jsem já i v rámci lidí kolem sebe upozorňoval jako zajímavá úroveň, kde došlo naposledy k velmi silné prodejní aktivitě při těch důležitých makroekonomických zprávách, ať to jsou centrální banky, anebo index spotřebitelských cen. Takže zatím teďka momentálně technologie reakce, ale na Nasdaqu velmi, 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 velmi pro mě zajímavá support úroveň je právě ta rezistence, která kolem 12 100 bodů, který Nasdaq teda byl schopen překonat a odsud bych očekával, pokud ten trh se dostane do těchto úrovní, takže zase já je budu sledovat pro nějaké krátkodobější obchody, anebo jako příležitost pro otevření nových opčních pozic, ať už z pohledu naked puts, anebo covered callu, a nebo dalších opčních strategií spíše pro tu longovou situaci, protože tento týden je na ty makroekonomické ukazatele takový méně nabušený, jako tomu bylo minulý týden, takže bych i očekával takovou konsolidaci a snahu o přechod do rotace a právě ta úroveň 12 100 pro mě ten v rámci toho Nasdaqu bude velmi zajímavá. Takže to máme americké akciové indexy. Rozhodně zajímavá situace je momentálně teďka i na zlatě, kde zlato podobně a vlastně jakým způsobem dolar ustupoval z těch svých maxim a oslabil až právě, jak jsme se bavili minulý týden, k těm 100 bodům, tak momentálně zlato, které se dostalo na velmi silné resistance úrovně kolem 1940 dolarů za trojskou unci, kde byl schopen teda i pár dní překonat a opravdu otestovat až právě tady tuhletu silnou prodejní aktivitu kolem 1980, tak přišla relativně silná prodejní aktivita přes tuto rezistenci při celkem zajímavém objemu obchodů. Takže těch 1940 dolarů za trojskou unci teďka bude, myslím si, že i v střední době velmi zajímavou silnou resistance oblastí, protože právě ty support úrovně, což souvisí s tím americkým dolarem, kdy americký dolar udržel těch 100 bodů, tak ty budou limitovat s velkou pravděpodobností střednědobě, krátkodobě nějaké snahy o zlato nebo o stříbro, o hledání nových maxim. Pokud bychom zlato navázalo ještě na ty prodeje posledních dvou dnů, tak takovou zajímavou support úrovní je kolem 1830 dolarů za trojskou unci. Tam lze zvažovat případné nějaké doinvestování třeba v rámci zlata nebo zlatých těžařů. Když se do toho podíváme ještě, no možná než se podíváme na ropu, tak se v rychlosti pojďme podívat, jak to vypadalo na dolar indexu. Tak rozhodně doporučuji se podívat na ten minulý týden, kde jsme se o tomhle bavili více a říkal jsem, že 100, 101 bodů na dolar, US dollar indexu, to znamená vztahu dolaru vůči koši měn ostatním, tak by mohla být jako support. A tím spouštěčem, jedním z velmi, velmi silných spouštěčů po otestování právě úrovní kolem 101 bodů, tak byly extrémně překvapivé data z nezaměstnanosti v Americe, kde na jednu stranu slyšíme pořád v komentářích a v hospodářských výsledcích
úspora nákladů, propouštění, hlavně u technologických společností, tak jde vidět, že u toho core businessu, té staré ekonomiky, ty čísla právě z trhu práce jsou velmi silné, kdy se očekávalo, že nezaměstnanost klesne, nebo z 3,5 se dostane na 3,6, naopak byly zveřejněny čísla 3,4 a nové pracovní místa dokonce překonaly 500 000, což bylo úplně úlet prostě do šilených čísel. No a to může trošku nahrávat tomu, že v kombinaci s inflací v Americe, tak ten silný trh práce může právě přes odbory anebo obecně tlačit na to, na roztočení mzdové inflace. To znamená růst mest a tím pádem by spotřebitelé měli další náboje, takzvaně na nové nákupy a tím pádem vlastně rozpohybování té inflace a nutnosti centrální banky raději si podržet ty vysoké úroky na, když ne dál zvedat, tak třeba k 5-7%, nepředstavitelné z pohledu Ameriky, tak minimálně odklad nějaké stabilizace nebo snižování úrokových sazeb. Takže to je takovým spouštěčem amerického dolaru a s velkou pravděpodobností, tím jak máme teďka méně čísel, ano, bude dál pokračovat výsledková sezóna, tak lze očekávat potom posunu a dolar indexu z těch 113 na 101, nějakou konsolidaci, jak jsem říkal, právě na dohled už máme tu první rezistenci v pohybu kolem těch 104 bodů, takže tady bych očekával nějaké období konsolidace, klidně i s nějakým přestřelením, což bude mít dopad právě i na ty ostatní měny. Když mrkneme ještě na ropu, tak z pohledu ropy ropa nenašla vlastně tu sílu se dostat opět nad těch, nebo signifikantně, razantně nad těch $81 za barel, kde jsem teda očekával, že by se dostat mohla nad těch $81 za barel, to se nestalo a znovu atakujeme ty předtím support úrovně kolem $73. Asi to souvisí i s tím kurzem anebo přesunem v rámci amerického dolaru, takže teď jsme zase zpátky u těch $73 za barel a kdybych si měl vsadit momentálně, tak bych očekával, že bychom se po těch $73 za barel, možná i po těch $70 za barel ještě mohli podívat. Jo, ale vidíme, že jsme vlastně v takovým konsolidačním pásmu a stejně jak jsem říkal minulý týden, že je lepší si počkat opravdu na to signifikantní vyražení z té rotace a pak teprve zvažování nějakých dlouhých obchodů nebo longových obchodů k 88, tak podobně bych teďka vydržel, pokud se dostaneme pod těch $70 za barel, tak počkat si na ten signifikantní rozjetí vlastně trendu v rámci toho pohybu. Ano, když se podíváme na jednotlivé společnosti, teda v rámci minulého týdne a té naší oblíbené mapy, nebo dobře, pro mě oblíbené mapy, tak vidím, že tady schovávám teďka momentálně banky, ale tam se nic moc zásadního neděje, ale vidíme, že z posledního týdne opravdu ten trh táhli nahoru technologie, Tesla 6%, Amazon teda nakonec relativně zklamal svýma hospodářskýma výsledkama, takže část těch zisků z počátku týdne nebo po Fedu odmazal, Google podobně 4%, Microsoft 4%, Apple taky ustoupil teď úplně z těch total maxim, to co byl takový jako trhák, tak byl Facebook, respektive Meta Platforms, který trošku funguje v rámci toho sentimentu a to bych možná ukázal tu myšlenku, protože ono to jde vidět momentálně i na prvních výsledcích energeťáků, kdy COP, když mělo skvělé hospodářské výsledky, tak v podstatě zklamalo. A je to takový ten syndrom, kdy přijde sentiment, přijde trend, kdy ten trh vlastně padá a neví, kdy má dost. A ta psychologie vlastně toho trhu funguje tak, že přestřeluje v rámci těch silných, opravdu řekl bych několika měsíčních nebo letých trendů, tak přestřeluje až o 50%. A pak stačí, aby přišly nějaké spouštěče, nějaké čísla, které ukážou, že ta společnost nebo ten daný trh na tom není až tak úplně strašně a přichází právě tady tyhle ty rychlé
bounce, to znamená rychlé pohyby zpátky, které často smáznou právě až 50% toho celkového propadu. A u těch růstů je to velmi podobné, to znamená vlastně funguje tam nejdříve ty tvrdé data, ten fundament, který táhne ten trh výše a výše a výše, ale jak se to medializuje a respektive se ukazuje, že opravdu tomu tak je, tak narůstá vlastně to očekávání a módnost té dané akcie, že by mohla jít až do nebe. No a pak přijdou nějaké neúplně tak překvapivé super čísla, které celkem vystřízliví ten trend. Ale momentálně teda jsme v situaci, jak už jsem říkal, ukazoval na tom Nasdaqu, kdy na začátku roku v podstatě některé hedge fondy, ale i vlastně retail obchodníci se snaží vlastně chytnout to, že co kdyby náhodou přišel opravdu ten V profil na těch akcích, kde sice ekonomové říkají, hele, pravděpodobně ten letošní rok nebude až tak jednoduchý, ale i trošku se trh vlastně očekává, že by mohlo nastat hladké přistání a že by opravdu vzácná situace by mohlo dojít k tomu uklidnění a opravdu, že ta centrální banka by mohla udržet tu ekonomiku někde kolem nuly a stabilizovat. A trh se snaží vlastně po některých razantních propadech loňského roku využít právě těch propadů k naskočení do toho trhu. Já si myslím, že bude velmi podstatné ještě sledovat další čísla, ale samozřejmě pokud jste investor a jste trader a jste spekulant, tak pro spoustu lidí se snaží chytnout opravdu ty dna a nenechat si vlastně to rychlé oživení případně ujet. Když se podíváme teda na jednotlivé společnosti, které teďka asi přitahovaly tu pozornost nejvíce a mrkneme se na vlastně na Meta Platforms nebo na Facebook, tak vidíme po těch vlastně dlouhých propadech, když se podíváme ještě více do historie, tak od srpna z 380 jsme se dostali až pod stovku, kde poslední hospodářské výsledky, no předposlední už teďka, razantní prodejní aktivita, které už ale investoři využívali k nějaké akumulaci a momentálně teda přeskočení celkem zajímavých úrovní. A pokud zvažujete, jestli teďka naskočit právě na tu vlnu nákupu, tak rozhodně si dejte alert zase z pohledu grafu. Kolem těch 160-170 dolarů je teďka taková signifikantní oblast při nějakém pullbacku, tak kam ten trh by měl reagovat nějakým způsobem nahoru. Pokud bychom se teda trh rozhodnul, že opravdu objevil Meta Platforms pro investice, tak takovou silnou signifikantní úroveň je až 260 dolarů za akci. A tady je v podstatě velká oblast i liquidity. Jo? To znamená, kde v případě nejsou žádné bariéry, které by ten trh mohly tlačit směrem dolů. Takže opatrně lze využívat v případě jakékoliv pullbacky k hodnotám, k objemu obchodům, k té likviditě, k postupné akumulaci. Ale já jsem ve čtvrtek už mluvil o pasivním investování, zatím teda tak lehce jsem to spíš ťuknul, ale já než bych dělal nějakou pravidelnou úložku, anebo byl opravdu ten pasivní investor, který by postupně cpal peníze do trhu jenom, tak já osobně jsem typ z pohledu těch úplně dlouhodobých investic, tak mám tendence se si říct, ale dobře, mám nějaký kapitál a tak ten rozdělím na nějaké třetiny a s něma postupně pracuju. To znamená, dejme tomu, že teď momentálně bych se rozhodnul investovat do Meta Platforms a vezmu první třetinu. Další třetinu třeba dluhopisy, dluhopisový trh, případně komodity, zlato, ale to teďka střílím o tom o portfoliu, vím, že jsem se bavil už několikrát, že se podíváme podrobněji, ale to, co vám teďka chci ukázat, OK, teďka vezmu první třetinu. V momentě, kdy se ta první třetina dostane do nějakého zajímavého zisku, stanovím si úrovně pro dokoupení, případně tu druhou třetinu, kdybych netrefil ten první nákup, tak zvážím právě na té signifikantní úrovni, jak jsem tady komentoval, ty razantní pohyby při objemech obchodů anebo při hodnotě. No a tu poslední třetinu si nechám opravdu, kdyby přišel ještě nějaká další vlna výprodejů razantních, abych v podstatě mohl s tím trhem pracovat, abych mohl reagovat a spíše než to portfolio opravdu rozložit do
akcí, dluhopisů, je takové akcie, makové akcie, tak spíše pracovat s tou rotací, s tím rotací toho sektoru a vlastně sledováním, protože vidíte, že ten trh se mění velmi rychle. Jo? Minulý ty rok hodnotové akcie, dluhopisové, teda hodnotové akcie, dividendové akcie a v podstatě Dungeons Industrial Leverage neměl tendenci vlastně vůbec, nebo minimálně padat oproti technologiím. Momentálně spousta lidí uvažuje, že by už se část těch hodnotových akcí zbavilo a šlo do těch kryptoměn zpátky, protože Bitcoin taky skočil nahoru v případě technologických akcí. Takže než právě skákat z jednoho trhu na druhý, tak je pracovat s tou rotací, vlastně postupně si ten kapitál kdyby rozdělit a fázovat podle toho vývoje ten daný trh. Takže to je třeba příklad Meta Platforms. Když se podíváme, jakým způsobem byla třeba reakce Google, tak vidíme, že Google přeskočil tu relativně několika měsíční rotaci mezi 85 až 100 dolarů za akcí. A i když ty výsledky ten trh zatím vyhodnotil ne úplně pozitivně, tak ta úroveň momentálně těch 100 dolarů za akcí se stává takovým signifikantním držákem s potenciálem až ke 115. Takže já třeba osobně akcie Google částečně nebo držíme v rámci fondu, zajišťujeme ji kolopcema, tím pádem bereme si, jak už jsem to vysvětloval zase v těch jednotlivých videích k opcím, tak si bereme právě potenciál z toho volatility, z toho časového rozpadu, ale momentálně ta úroveň 100 dolarů je takovým signifikantním supportem. Když se podíváme ještě z těch velkých technologických akcí na Microsoft, ta situace je velmi podobná. Jedna věc je fundament, vyhodnocování, jaké jsou hospodářské výsledky, jak se daří makroekonomice, ale pro mě ten graf mi dává podobně, nebo ta hodnota mi dává podobné informace a ten trh, ta nabídka, poptávka a vyjednávání v rámci těch chytrých peněz a těch institucí mi tu informaci prostě je schopen dát taky. A pokud vidím třeba v příkladě toho Microsoftu, kde od celého toho podzimu tvořil hodnotu kolem 240 až 245 dolarů za akcí a teď po hospodářských výsledcích přichází, nebo výsledcích, signifikantní, razantní pohyb nahoru, tak prostě pro mě ta informace je, aha, pozor, může to být předzvěst začátku pozitivního trendu. A budu teďka sledovat, jestli přijde ta typ reakce tento, anebo naopak ten trh akceptuje ty vyšší úrovně a můžu potom počítat s tím, že ta úroveň je pro mě support, ale otevře se prostor k nějakému většímu, delšímu posílení. A tím pádem můžu reagovat opravdu právě na to, co na tom trhu dělají ty smart money, nebo ty chytré peníze. Takže to je k aktuální situaci, teď momentálně teda já osobně, pokud zvažujete i zainvestování, tak opatrně s nějakou první částí pozice a doporučuji, nebo já budu sledovat ty support úrovně, které se těma tou reakcí po hospodářských výsledcích vlastně vytvořily a na ty budu dál reagovat. A právě třeba opce mi nabízí to možnost reakce daleko flexibilnější. Takže to je k tomuhle. Když se podíváme ještě na dotazy. Jo, ještě, než se pustíme k dotazům, tak zajímavá situace teďka na dvou trzích, který vám ukážu. Třeba když se podíváme, co se teďka moje momentálně děje na těch energetických společnostech, třeba ConocoPhillips, tak momentálně ty hospodářské výsledky, které ten trh vyhodnotil, hele, dobrý, ale čekali jsme víc, tak dostává právě tady tyhle ty společnosti, ropné společnosti, na velmi zajímavé support úrovně. Máme tady vlastně oslabení od toho začátku podzimu, kde třeba ConocoPhillips byl 136 dolarů za akcí, už někde se blíží k velmi zajímavým support úrovním. A to je třeba ta situace, která může nastat na těch technologiích, kde v srpnu velmi zajímavé čísla, posilování ropy, momentálně tady právě silná úroveň, kde se ten trh dostal o těch 30% víc, teď momentálně se vrací k těm zajímavým úrovním, které pro hodnotové akcie investory třeba budou nebo mohou být zajímavou úrovní právě k doakumulací. Když se pojáme na ConocoPhillips, i to Oxy
Buffettovo oblíbené Oxy momentálně se vrací zpátky k $60. Případně, když se podíváme, ExxonMobil, ono to samozřejmě souvisí, nebo samozřejmě z velké části to může souviset, i když ExxonMobil drží pořád ty velmi silné úrovně, ale pokud by se nechal strhnout po těch, ty výsledky byly dobré, ale kdyby se nechal strhnout po těch $100 za akcí, tak to jsou právě ty úrovně, které mohou být, když se podíváme na Chevron, tak Chevron taky se dostává k těm 160 až $165, takže to jsou pro mě signifikantně zajímavé úrovně, které lze vlastně případně využít k nějaké doakumulace, případně k vypisování put opcí nebo covered callů. A možná pro vás to některé ty akcie, ať už technologie, nebo energetiáci si řeknete, no dobrý, ale tyhle, když mám mít portfolio třeba 10-20 akcí a ta akcie stojí 160 nebo 200 nebo $300, tak pro spoustu lidí to může být limitující a právě mají tendenci jít a koupit si jednu, dvě akcie nebo jeden titul a pak shodou okolností zrovna trefí 5 akcí, ale zrovna tu, kterou koupí, tak ne. Tak pro někoho můžou být alternativou právě ty frakční akcie, to znamená kupovat si jenom zlomky. A dokonce jsem zaznamenal i informace, že do tohohle chce vstoupit i některé české banky jako Raiffeisen nebo Spořka, tak k tomu bych se dostal třeba příštím videu, jak si vytvořit portfolio pomocí frakčních akcí, jestli to je dobrá alternativa vůči třeba ETFkám a jaký tam jsou rizika. Takže to možná někdy příště, klidně dejte koment, jestli to pro vás je to zajímavé a pojďme se teda vrhnout k vašim dotazům. A za ně teda obrovské díky. A možná, než se podíváme ještě na dotazy, pardon, tak co nás teda čeká v tomto týdnu? Z pohledu makroekonomických ukazatelů, pondělí relativně klid, pozor na zasedání Australské centrální banky z pondělka na úterý a Australská centrální banka čeká se zvednutí o 0,25% a bude spíš zajímavé, jakým způsobem bude reagovat na, v rámci toho výhledu z pohledu australského dolaru. V úterý potom tam máme ještě komentáře Paula z pohledu americké centrální banky, komentáře kanadské centrální banky, ale já těm komentářům nebudu dávat, nebo většinou nedávám už takový důraz, pokud samozřejmě nepřijdou úplně s něčím paf, tak většinou ty komentáře, jejich je tolik, že víceméně komentují to, co už tam bylo. V pátek potom máme hrubý domácí produkt GDP v rámci Británie, kde se čeká teda potvrzení spadnutí do záporu a potom nezaměstnanost a spotřebitelská důvěra v Americe, nezaměstnanost v Kanadě. Takže relativně klid. Ano, bude pokračovat výsledková sezóna a tam ale už nejsou takové jako kdyby rakety. Samozřejmě záleží, o který sektor máte zájem. To možná, co bych se ještě vrátil, tak zajímavá situace, která se momentálně rýsuje, proto prosím vás, co jste forexoví obchodníci, tak je Kanaďan vůči švýcarskému franku. Takže pokud sledujete forex, tak určitě mrkněte na Kanaďan švýcarský frank, protože kanadský dolar vůči švýcarskému franku vlastně razantně celkem oslabil, no to souviselo i s posílením švýcarského franku, ale dostali jsme se do úrovně, kde ten měnový pár, tady tyhle dva páry vůči sobě relativně dlouho rotovali, v podstatě celý rok 2020. Momentálně se ta rotace zopakovala, takže znovu, jako kdyby opakování těch hodnot, těch rotací, když to řeknu z pohledu té hodnotové vědy. A když se podíváme, tak tady máme velmi zajímavé indicie Kanaďan vůči švýcarskému franku. To tady trošku zvětším. Tak vidíme tady zajímavou situaci poslední měsíc, kdy ty razantní prodeje byly relativně rychle odmítnuty a využity k akumulaci. A teďka právě došlo i k razantnímu nástupu objemu obchodů a trošku překonání takové té hodnoty té rotace a otevírá se prostor, který já budu sledovat
jestli Kanaďan Švýcar právě najde tu sílu k obratu trendu, protože ty indicie k obratu trendu a k posílení kanadského dolaru vůči švýcarskému franku tady teď momentálně pro mě jsou. Když se podíváme na právě trošku i tu situaci vůči americký dolar, švýcarský frank, podobná situace, vlastně vybrání i zde likvidity na švýcarském franku pod 0,9090 a razantní nákupní aktivita podpořená objemy obchodů. A když se podíváme USD CAD, tak tady ta situace byla taková, taky taková, ale jde vidět, že ten švýcarský frank, nebo ta americký dolar se vůči tomu švýcarskému franku stává atraktivnější teď aktuálně. Takže pro střednědobé, krátkodobé tradery ta situace Kanaďan Švýcar může být a pro mě je zajímavá pro právě aktuální trady. Když omrkneme teda vaše komentáře, díky za ně, tak pojďme na ně. Díky teda za zpětné vazby a za i pochvaly. Takže k pasivnímu investování, skvělé video pro veľa lidí, velmi důležitá téma pasivní investování cez ETF fondy. Velmi oceňuji objektivní pohled na danou problematiku. Určitě jsem zvědavý, prosím na video, které by si dal svůj pohled, ako se vytvořit vlastní portfolio pro pasivní investování skrz ETF fondy. A díky za zpětnou vazbu, určitě se na to můžeme znovu podívat z pohledu, které ETF fondy, jak je načasovat. Cílem toho pasivního investování bylo, ano, já jsem spíše aktivní investor, to znamená vybírám akcie, pracuji s načasováním, ale nechci být takový ten demagog, že jenom ta moje cesta je ta jediná a ta správná. To znamená, chtěl jsem ukázat i ten druhý úhel pohledu. A je pravda, že opravdu aktivní investor, taková vlastnost investorů, který jsou úspěšně investoři, tradeři, nebo se obecně pohybují na té burze dlouhodobě ziskově, tak je potřeba říct, že je to jejich koníček. Je to něco, co je baví. Pokud člověk dělá investování a trading pro peníze, to znamená jako cíl k zbohatnutí, vydělání peněz, obohacení, tak většinou prostě přijde období, který, když nepřijde o peníze, tak je přestane bavit. To znamená prostě, už jim to leze na nervy, stresuje je to. To znamená opravdu aktivní investování je pro někoho, kdo ho to baví, ale nehledá v tom adrenalin, nehledá to zbohatnutí, ale spíše takový koníček, pochopení, jak to asi funguje. A pro toho, kdo to pochopí, nebo kdo na to přijde, kdo vlastně mu to potom konzistentně, bezpečně, relativně, nebo bezpečně, bezpečné obchodování, investování nejde. Jde o nějakou stabilitu a je schopen stabilně se na tom trhu pohybovat i v těch období, kdy přijdou ty problémy, tak pro ty jsou potom trading třeba krátkodobé obchodování na burze nebo aktivní správa peněz. Pro ty, kteří chtějí opravdu spíš jako si vzít ten svůj kapitál a dát ho někam, kde jim to se bude zhodnocovat dlouhodobě, tak pasivní investování je určitě jednou z těch alternativ. Což píše i Michal, vtipné, zrovna to dnes řeším u sebe, navýšit pravidelné investice do spravovaného fondu a poplatky. Je to jak ze vším. Pokud peníze svěříte někomu z pohledu pasivní investice, tak mu za to prostě musíte zaplatit. Jo, cokoliv, je doba informační a za informace, pokud si ty informace získáte a začnete s nimi pracovat, tak je nemusíte za ně platit potom někomu dalšímu. Lukáš, škoda, že jsi se nezaměřil více na jednotlivé tituly než podstatu pasivního investování, jak fungují pohyby u akcí uvnitř ETF, strmé růsty a vůbec kapitalizace. Díky za komentář, určitě vidíš, že bude víc, půjdu víc do hloubky a podíváme se třeba, jak ty ETFka fungují, protože máme různé typy ETF, jak různě reagují právě v rámci bear marketu, když ty padají nebo rostou a jakým způsobem třeba pracovat s načasováním v rámci těch ETF fondů. Takže víc takových komentářů a rád se jim přizpůsobím. To samé s opcema. Píšete víc do hloubky, rychlost degradace delty v navaznosti na vzdálenost od edge the money, to znamená, když strike je na aktuální tržní ceně a v uplynulém čase, časový rozpar a tak dál, takže určitě já o opcích plánuju nějaký ucelenější kurz.
jakým způsobem pracuju s obcema, nebo pracujeme v rámci fondu i, takže díky za připomínku, komentář. Od další komentář, zdravím, bylo by možné pozrieť na filmu Lumen. Lumen, cena je dost vyklesaná, tak začínám po ní pozerat. Odborný názor by mě padl vhod. Tak když se podíváme na Lumenu, pardon, tenhle graf s tím nesouvisí, tenhle chceme, Lumen, akcie na Nasdaqu. Tak když se budeme bavit o čistě grafu, a protože to je taková moje doména a ano, je možné investovat jenom podle grafu a dlouhodobě, akorát je důležité brát potom vyšší časový rámec, i když já teda do těch dlouhodobých investic přidávám aspoň zdravý selský rozum, čísla, momentálně zadluženost, výsledky a tak dál. Ale když se podíváme na aktuální načasování z pohledu grafu, tak pro tu Lumenu byl takový jako velmi signifikantní průserový bod, když to řeknu takhle, těch $10 za akcí. Tam, když prorazil, tak se rozjel dlouhodobý trend a momentálně tam vládnou absolutně prodejci. To, co tam je teďka zajímavá situace, tak je vlastně tady tyhle ty období vlastně posledních hospodářských výsledků a tyhle ty dvě svíčky, kde docházelo k extrémnímu nárůstu objemu obchodu. To, co pro ty akcie teďka z pohledu té signifikantní roviny, tak ten rozptyl 5,8 dolarů za akcí je velmi silná signifikantní úroveň. Pokud by se bývalo bylo stalo, že ty hospodářské výsledky, které se blíží, pomohly těm akcím se dostat nad $6 až za akcí a udržet je, to znamená opravdu začít se tam pohybovat, akceptovat, pak teprve bych zvažoval o nějaké investici podle grafu a snahu prostě o té akumulaci. Vždycky je důležité nesnažit se chytnout minima, nesnažit se chytnout dno, ale opravdu sledovat, jak ten trh začne akceptovat tu hodnotu a jestli ti kupci v podstatě tu hodnotu jsou schopni držet a vlastně tím pádem otočit ten trend, protože spousta trade investorů vidí, že ten trh prostě padá a má tendenci je dořeďovat, doakumulovávat, ale pak zjistí, že mají akcie, drží za relativně vysoké úrovně průměrnou hodnotu, oni jsou třeba i občas trefí takové akcie, které jsou delistovány z toho trhu, nebo klesá jejich zastoupení v rámci toho indexu a on pak smutně se dívá, jak ty indexy třeba se vrací zpátky na ty maxima, ale ne zrovna ty akcie. Takže je dobré opravdu sledovat tu hodnotu, kde ten trh rotuje a jak překonává ty rotace. Podle mě i důležitější než nějaké vyšší high, vyšší low a jak byla vlastně definována technická analýza z pohledu trendu. Takže to jsou akcie na vaše přání. A když se podíváme dál, pak tady máme další dotaz. Lumenu jsem říkal. Jako vždy děkuji. Mohl byste zeptat, jestli držíte nějaké akcie long i několik let, nebo soustředíte spíš na prodeje na vrcholu trendů. Já osobně teďka z pohledu našeho portfolia, z pohledu fondu, tak asi největší zastoupení, když nebudu brát akcie, které jsem kupoval opravdu před mnoha lety, spíše v australském trhu, materiáls a producentů v té lokalitě Austrálie, tak asi za poslední rok, to, co jsme nejvíc akumulovali i teďka v prosinci v rámci fondu, tak zaprvé to jsou některé dluhopisové ETF, ať je to konkrétně teda, ať jsem LQD, EMB, což jsou Emerging Markets Bonds anebo Corporate Bonds. Ano, je to jedna z těch rizikovějších aktiv, ale v případě oživení těch trhů a opravdu, kdybychom měli nějaký pivot, teďka je používaný pojem, anebo respektive vrchol úrokových sazeb, tak tyhle ty trhy diverzifikačně se budou pravděpodobně vracet do toho výsluní. No a potom částečně držím ETFka v klasických indexech, to znamená americké akciové indexy, ale ty často pracujeme, hodně pracujeme právě se zajištěním do takzvaných covered call, to znamená přes opce, kde si ještě k tomu přidáváme vlastně tu rovinu z pohledu call opcí nebo toho časového rozpadu a volatility. A zase, když půjdete do historie videí,
tak uvidíte, komentoval jsem to i z pohledu nějakých covered calls, ETF, XYLT, takže podobná myšlenka, kterou já držím. Jinak více, momentálně očekávám letos takový divoký volatilní rok a proto se více teď momentálně zaměřujeme na ty krátkodobější obchody z pohledu té aktivity. Jirka Luňáček, dobrý den, pane Dvořáku, mám malou pozici ASML, podle cenového grafu vidím, že malá šance na růst, přesto bych byl rád, pokud by to zajímalo více lidí, kdybyste se na to podíval více vašima očima. A pak tady máme ještě akcie ADM, takže dvě akcie a tím bychom měli končit. Takže ASML, když se podíváme akcie z Nasdaqu, to si myslím, že není ono. Ještě zkontroluju. Tak pravděpodobně asi ano, protože ticker sedí. Z pohledu této společnosti, zase podívejte se, máme tady teda ten propad, ten downtrend v loňském roce a v listopadu máme první takové indicie, kde byly hospodářské výsledky v červenci, který ten trh překonal, ale nárůsty objemy obchodů a pak razantní nákupní aktivitu po hospodářských výsledcích. A všimněte si, že právě ta úroveň se stala velmi silným supportem, to znamená přijde razantní nákupní aktivita, která se dostane právě na tu hodnotu a která se právě tady v tomhletom případě stala supportem. Momentálně pro mě takovou signifikantní úroveň tady je těch $750 za akci. Takže tady bych já osobně viděl jako takovou velkou challenge pro další růst těch akcí. Ale velmi se zajímavý support, kde je pro mě lepší úroveň supportu nebo poměru risku zisku je potom $575 za akci, kdybychom se měli vrátit níže. A když se ještě podíváme na, nevím, jestli to bylo ADM anebo AMD, jestli to ADM. Takže ADM. Z pohledu ADM je ta situace podobná jako na těch energieťákách, kdy ty výsledky byly relativně dobré, vidíme tady právě gradaci těch objemů obchodů a proto ADM teďka bude relativně silná rezistence kolem těch $86 za akci. Takže vidíte, že i já jsem teďka dělal teda, když zasedala americká centrální banka, evropská centrální banka, tak já jsem prošel opravdu 500 akcí z indexu S&P 500 a dělal jsem si právě tady to rozkreslení nějakých zajímavých úrovních, kde mi potom chodí právě různé alerty na zajímavé úrovně a protože není možné to dělat, prostě dělám to systematicky. Není to tak, že jednou bych koukl na tu akci, pak na tu, ale opravdu mi chodí právě tady tyhle ten soubor různých upozornění na zajímavé úrovně a já pak se rozhoduju z pohledu na časování, opcí a tak dál, nebo se rozhodujeme o té investici. Takže momentálně ADM bych teďka sledoval po očku, co se stane z těch $80 za akcí a pokud bychom ten prodej, výprodej ještě pokračoval, tak rozhodně $75 za akcí je pro mě s poměrem risku zisku minimálně pro nějaký krátkodobý obchod opční nebo klidně střednědobou investici zajímavá úroveň. Takže dneska trošku spousta informací, měli jsme toho na stole relativně hodně. Tak děkuji za pozornost a zase v dalším videu se budu těšit. Takže hezký den, úspěšný týden a zase brzy. Naschledanou.